And you have information a máme informaci and energy at the same time. a energii zároveň. Dr. Mayl could prove it. Doktor Mayl to byl schopen dokázat. And he can send 400 watts A je schopen vyslat 400 W with no cables. bez kabelů. So energy. Jenom energii. Imagine your mobile phone Představte si svůj mobilní telefon, is charged by itself. který by se nabíjel sám. So our body uses this kind of energy. A naše tělo používá tuhle energii. Until now, and that is a problem, Až dodnes, a v tom je právě problém, the medicine medicine universities lékařské fakulty, univerzity don't know that. to nevědí. So your body has a complete different energy base, and this is a very paradigmatic. Takže naše tělo má vlastně úplně jiný energetický základ. And they are stuck in chemistry. Jenomže oni jsou pořád ještě zaseknutí v té chemii. So we have to free our mind, and this is very difficult if you are a doctor or a professional. Takže musíme osvobodit svoji mysl, a to je velice těžké, pokud jste profesionál, pokud jste doktor. And to start completely new. A začít úplně znovu. Because nothing of the old paradigms work. Protože to staré paradigma už nefunguje. So we know we have this different energy. Takže víme, že máme tuhle jinou energii. That we have imagined, for example, if this is a cell, Představte si například, že tohle je buňka. It goes this way. Pohybuje se takhle. Like an old record, for example, and jako stará deska. A vinyl record, you know. And it can scan the complete cell. The information, all the information. A může skenovat vlastně veškeré informace. And all the information can bring to the next cell. A může přenést všechny ty informace na další buňku. And to the next. A na další. And to all the cells. A na všechny buňky. What does it mean? Co to znamená? It brings information. Přináší to informace. And energy. A energii. Every cell that needs energy gets energy. Každá buňka, která potřebuje energii, získá energii. So any of our cells is a battery for one part. Takže každá naše buňka je baterie. And we are shifting energy from one part continuously. A my si neustále přesouváme energii z jedné části do druhé. And when we understand that we are shifting energy, we have to know how is the transport inside. A když si uvědomíme, že si neustále v sobě přesouváme energii, musíme pochopit, jak se ta energie přesouvá. This transport inside is done by water, because we have water. Ten vnitřní transport prochází vodou, protože máme v sobě hodně vody. But the water has a voda má salt. Sůl. Sodium. Sodík. And we know from tests when you have a glass and put some distilled water in a glass, když máme sklenici a dáme do ní destilovanou vodu, that the distilled water does not conduct energy. Destilovaná voda nevede energii. Somebody remembers from physics maybe. Možná si to pamatujete ze školy z fyziky. Now, when you put salt into, když tam dáte sůl, the lamp goes on, lampa se rozsvítí, because it transmits energy. Protože to přenáší energii. And this transmission of energy is happening in our body constantly. A tenhle přenos energie v našem těle probíhá neustále. So there was a man who was investigating is in the 30s. Jeden člověk to zkoumal ve 30. letech. He was from France. Byl z Francie. Somebody know who is René Quinton? Kdo je René Quinton? He was somebody who he gave the people seawater. Dával lidem mořskou vodu. People said, why seawater? A oni říkali, proč mořskou vodu? Well, if you research on this, he had impressive results. Ale když se do toho podíváte, do těch jeho prací, tak zjistíte, že měl skvělé výsledky. Our liquids, our fluids are salty. Protože naše tekutiny v těle jsou slané. Why? Proč? Because they conduct. Aby vedli tu elektřinu. It's conductivity. Je to vodivost. The higher the conductivity, čím vyšší vodivost, the higher the information. Tím více informací. And the better the energy transfer. A tím lepší přenos energie. So
drinking seawater is another possibility to increase health. Takže pít mořskou vodu je další možnost, jak si zlepšit zdraví. There is a work from Professor Dr. Angel Gracia. Profesor doktor Angel Gracia Gracia udělal práci, výzkum. Yeah, he has tons of titles everywhere. Má tuny nejrůznějších titulů. And he, from several animals, he get the blood of Vzal krev z několika zvířat and substituted it with seawater. a vyměnil ji za vodu, za mořskou vodu. The animals survived perfectly. A ta zvířata to perfektně přežila. So we, 400 million years ago, Před 400 miliony let were a cell jsme byli jenom buňka in seawater. v mořské vodě. Now we have a hull, Teď máme slupku, but all our liquids, or blood serum, ale všechny tekutiny, Our krevní tears. sérum, naše slzy, all our liquids are salty. všechny ty tekutiny v našem těle jsou slané And they have to be salty. a musí být slané. So the second part is that seawater, and I don't have too much, I don't know how much, I don't want to go too far with it, but seawater is, Nechci jít příliš do detailů, ale mořská voda sorry, seawater is very effective for improving illnesses that are related to electron deficit. Mořská voda je velice účinná při zlepšování nemocí, které mají co dočinění s deficitem elektronů. Electrolytes. Elektrolyty. And we will research more in this part too. We had very good, successful tests with it. Už jsme na tom dělali velice úspěšné testy v tomto oboru a budeme v tom výzkumu ještě pokračovat. For example, we have a test farm with 800 cows. Například máme pokusnou farmu, kde máme 800 krav, Well, not cows, it's baby. 800 telat, And for growing, for meat. které jsou chovány na maso. And we put seawater A for dáváme drinking. jim k pití mořskou vodu. And since they were fed with seawater, we have no BRS anymore. A od té doby už netrpí BRS, That's bovine respiratory syndrome. což je bovinní respiratorní syndrom. I'm now working with the university and the veterinary university in Zaragoza on this issue. A pracujeme na tom s veterinární univerzitou v Saragoze. Because the curious thing what we found out, Zajímavá věc, kterou jsme zjistili, that when you offer the animals normal water že když nabídnete zvířatům normální vodu and seawater, a mořskou vodu, they drink the normal water, tak pijí normální vodu and sometimes they just take a nap of the seawater. a někdy si jdou jenom ucucnout z té mořské vody. They are in perfect health. A jsou perfektně zdraví. We combine it with CDS too, A kombinujeme to také s CDS, for prevention jako prevenci, or healing too. nebo i na léčení. And when a calf is ill, A když je to tele nemocné, it stops to take seawater. stops, Yeah. tak přestane tu mořskou vodu pít. And you have to give it, forcing it, A musíte ho nutit, aby to pilo. and then it comes back. It gets healed A again. potom se zase uzdraví. Because respiratory problems are one of the few problems MMS can not handle too Protože well. ty respirační problémy patří k problémům, které MMS úplně dobře nezvládá. It can handle many of them. Zvládá mnoho z nich, But there are some bacteria, like mycobacteria, ale jsou určité bakterie, jako třeba mykobakterie, that are enclosed in mucus and které mají kolem sebe hlen I don't know the word, kind of wax. a takovou látku podobnou vosku. And they protect themselves against oxidation. A tím se vlastně chrání proti oxidaci. They are very oxidative resistant. Jsou velice rezistentní vůči oxidaci. And we found out that the seawater is a very good
issue for respiratory problems. A zjistili jsme, že mořská voda je opravdu velice dobrá věc na respiratorní dýchací problémy. As well for illnesses like anorexia. Stejně jako na nemoci, jako je třeba anorexie. Because then the electrolytes work again and they can metabolize the enzymes. Protože potom elektrolyty začnou znovu fungovat a mohou metabolizovat enzymy. In that part, when we have the knowledge of the seawater, we found out that usually the how do you say what eat the animals they eat. Grain? Yeah, it's not grain; it's artificial grain. Okay. So pellets. Yeah, pellets, a kind of pellets. They ate many pellets, artificial grain. You know. Takže když jsme zjistili tyhle věci o té mořské vodě, has not enough salt. tak jsme zjistili, že ty granule, kterým se krmí ten dobytek, že neobsahují dostatek soli. And that the stone for licking is not enough. A že když se jim dává kamenná sůl k olizování, takže to nestačí. Once we increase with seawater the quantity of sodium in the body of the calf, když jsme zvýšili sodium v tělech krav za pomoci právě mořské vody, the overall resistance against illness is much higher. tak ty krávy velice se jim zvýšila odolnost proti nemocem. Later we have another farm with 10,000 pigs. Také jsme pracovali na farmě, kde bylo 5,000 prasat. That are treated with MMS. Léčili jsme MMS. And the pig has a very similar body organ. Prasata mají velice podobnou strukturu orgánů těla jako lidé. So we want to know if there's any toxicity or everything that might harm. Takže jsme samozřejmě zkoumali, jestli je nějaká toxicita nebo nějaké účinky, které by ublížily. The only thing that it harmed till now A jediná věc, která zatím do dnešního dne teda ublížila, was the pharma industry because the bill for medicine went down. Jediná věc, které bylo ublíženo, byl farmaceutický průmysl, protože na té farmě začali platit mnohem méně peněz za léky. Drastically. Drasticky méně. In the farm of the cows, it was from 28,000 euros. Na té farmě s těmi krávami platili původně 28 000 euro za rok. To less than 200 to 300 euros a month. A teď je to asi 2 až 3 stovky euro za měsíc. That is a very important fact. To je velice důležitý fakt. Because it's not our health depends on the health of what we eat. Protože naše zdraví závisí na zdraví toho, co jíme. And if you would know what we eat actually, a kdybyste věděli, co opravdu jíme, many would replant, would think about again. Tak byste o tom přemýšleli znovu. Because it's unbelievable. Protože někdy je to opravdu neuvěřitelné. It's absolutely unbelievable what they are doing to the animals in the farms. Je opravdu neskutečné, co dělají zvířatům na farmách. It has nothing to do with ancient times. Vůbec to nemá nic společného se starými časy. And it is difficult for them. Je to pro ně těžké. Because you have to imagine that 4 people Protože představte si, že 4 lidé are having a farm of 10,000 pigs. mají třeba farmu, kde je 10 000 prasat. And they have to go like this. A musí pracovat. The same with the cows. If you want to put medicine in the cows, you have to do it really fast. It goes like tak, tak, tak. Stejně s těmi krávami, když jim chcete injekčně podat nějakou medicínu, tak to musíte dělat opravdu velmi rychle. It is an industry. Je to průmysl. So the problem is when the cows and the pigs usually eat in the pigs, for example, the antibiotics. Problém je v tom, že když například ta prasata jedí antibiotika, is a standard procedure. je to naprosto standardní postup. So they eat with their normal meat, with the normal food they have. Takže mají normální jídlo A constant quantity of antibiotica just in case. a v tom mají konstantně antibiotika, jen pro případ, kdyby náhodou něco. And many other things that would be too much to explain. A mnoho dalších věcí, ale bylo by toho příliš, abych to tady teď vysvětloval. Why I'm speaking about this? Proč o tom teď mluvím? Some of you know that we had success with autism.
Někteří z vás možná víte, že máme úspěchy s autismem. And I'm very happy about this. A jsem velice šťastný, že to tak je. Autism is a so-called non-curable disease. Protože autismus je považován za nevyléčitelnou nemoc. And we already recovered 51 children. A my jsme již vyléčili 51 dětí. There's nothing, absolutely nothing compared to a mother Není vůbec nic, ale vůbec nic na světě, co se dá srovnat s matkou. when her child looks in her eyes for the first time and says mama. Když se její dítě podívá matce poprvé do očí a řekne mami. Or they start to speak, Nebo když začnou mluvit, they start to understand, začnou rozumět. and many other things. A I would like to, mnoho if you dalších can prepare věcí. the video. Já bych vám chtěl teď ukázat video. The children.